Jak vyšetřovatelé vystopovali systém, který sestřelil let MH17? Raketový systém na snímcích ze sociálních sítí má na boku stejný krycí nátěr jako ten, který se přesunul od 53. protiletecké brigády v Kursku na svou pozici v Donbasu. Raketomet Buk, neboli Telar, opustil město Doněck na korbě bílého kamionu Volvo v 11 hodin ukrajinského času. Ve chvíli, kdy se cestující letu MH17 odbovovali na svůj let. Poté byl raketomet Buk vyložen a už vlastními silami se ve 13 hodin přesunul na palebnou pozici u Sněžného. Asi půl hodiny před vzletem letu MH17. Aby získali více informací, obrátili se vyšetřovatelé na rozvědku. Šlo-li skutečně o střelu, která způsobila pád letu MH17, měli by hned několik podezřelých. V té době se na Ukrajině ještě nevědělo, kdo za tím stojí. Vědělo se, že střela byla odpálena ze separatistického území, že šlo o raketomet Buk, ale kdo konkrétně jej ovládal, se nevědělo. Z následné komunikace plyne, že byli dost překvapení, protože měli za to, že sestřelili letoun Sukhoj, stejně jako den předtím. Byli o tom naprosto přesvědčení a neustále se utvrzovali v tom, že to byl Sukhoj, jenže z něj se pak vyklubal let MH17. Důkladná práce mezinárodního týmu vyšetřovatelů se začíná vyplácet. Podařilo se jim rekonstruovat sled událostí a určit typ rakety, která letadlo sestřelila. A to i přes veškerou snahu ruských představitelů šířit pochyby a nepravdivé informace. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.